slyšet. Utište se, prosím vás. Víte moc dobře, jaký můj manžel má s panem Hrabětem pořád potíže. Tak nedělejte další stav. Podívej se, milou paní starostová, jestli vy neuděláte nic s tou věcí mýho starýho, no tak já prokleně dále. Ale kdo mě je to jedno, jo, to takhle ne. Pani Gamba, utište se, no? Jo. No a teď, řekněte, co se stalo. Co se stalo? Víč, vy si tady říkáte, že to prkotinky jsem starým a teď ho nedva měsíce zamří, že malé děje. Teď moje děti doma škol, stýská se jim po tátovi. No a co ta voda? Vždyť nám dva měsíce teče do kašně voda, člověka by s každou putinkou musel na vodu. A to neříkám, kdyby na město sednul červený kohout. Nestrašte požárem, Horindová. A co já jsem o tom slyšela, tak on ten váš nebyl taky moc uctivý k pánu radním, že jo? On si za to drobátko může sám, že jo? On Mates nechodí pro slovo moc daleko, zvlášť když si přihne, no. No asi jim neměl všem říkat, že jsou to volové. Horindová tiše, jestli vás uslyšej, tak zavřou i vás, a co potom ty vaše děti? To budou hned siroty. No už jak jsou to siroty už poloviční, jo. Oni si za to milostvání taky můžou trošku sami. A jak pak to? Kdyby jim starýho nevzali peníze na olovo a švik, tak by přece nemusel chodit po hospodách, chlastat tam do úmoru a potom vyřvávat všechny ty řeči, který konec konců všichni stejně vědí, že jsou pravda. Já vím, Horindová, v podstatě máte trošku pravdu, no. Ale víte, ono se to nějak urovná, no. Tak snad jsme ženský, ne? Já vám trošku pomůžu. Víš, oni se přimluvili. Přimluvili se, ale ono to nebude jen tak, protože oni ho nebudou chtít pustit. To by potom vypadalo, že nějaký hejhula si na ně může křičet, Bůh ví co. My na to musíme nějak chytře. No, ale to říkala radní Hrdlička taky, že na to máme jít jako nějak od lesa. Nebo že s ním máme jít do lesa. Hrdlička, jo. Ten, který na mým manželovi nemůže nechat nic sucho. Ten Hrdlička, který se třese na starostenský křeslo jako kocour naš. Ten Hrdlička. Ono, Horindová, vy si ho musíte získat na svoji stranu, musíte být trochu k němu milá, no časně na tu procházku do toho lesa. Ale to se přece nedělá. Tak chcete mít svýho Matese brzo doma, nebo ne? No chci. No tak viděla, tak byla na toho Hrdličku trochu milá, šla s ním na toho lesíčka, no, jste pěkná ženská. Pak byste mohla skočit za kocourkem a za šťastným, to jsou taky poparadní, no a získala si je na svoji stranu, no a uvidíte, že to. A za vaši ruč? No tak za mý teda rozhodně nechoďte, to on by hned poznal, rozumíte? Nebo já bych poznala, že to. Děkuju, bylo spadně. Děkuju. No. A vidra je políčíno na tři protivníky mýho muže. Hurindu už snad taky brzo pustí a v kašnách konečně poteče voda. Není nad to, když se dámy spojí a použijí svoje zbraně, že?